ten jo, přesto. Zabije vole medvěd vlka? Ne, ale mamu zabije vlka i medvěda. Takový rychlo to očo, ty vole. Všude jdu pomalu, běhá nahoru. Ale, aspoň... Takže děláme rozhovor. Já jsem já. Já jsem Union. My jsme my a chceme udělat rozhovor, nakonec videa. Jo, nakonec videa. Je první otázka, proč jsi tak pomalu? Protože za první jsme byli v časovém presu. A chtěli jsme, aby si ty lidi tu trať prohlídli pořádně. Takže nezáleží na tom, jak já jsem jel, ale aby to všichni viděli, jak to vypadá. Nejsem žádný závod. Jo. No další otázka určitě, takže co říkáš na předělenou tráť, jsou tam obří skoky a takový záludní věci. No, ty jsou tam totiž proto, aby ses mohl pořádně podívat na ty lidi okolo, jak tam fanděj. Ale brzdě. Protože, to teď já vidím, no, protože 3DAčko není o nějakém závodění, že jo? Jasně. O tom, jasně. Aby ses mohl taky nadechnout po té party páteční. Jo, no to beru. No, třetí otázka, co to tady smrdí? No, trošku tak... Králíče to nejsou, jako, ale asi se v té klimatizaci musí občas něco vyměnit, takže když se zapne takhle, musí být trochu profouknout třeba. No, tak možná... No, kamarádu, no. Tak možná trošku jako zavájení takhle průserem. A ta otázka... Čtvrtá otázka, nebude? Já nevím. Řekni si. No, čtvrtá otázka. Jaká byla čtvrtá otázka? Jako vymyslím. Já jako vymyslím. Tak třeba... Proč jsem na piču? Na piču to, protože to fakt na piču, mejlo. Na piču to auto, vole, to je nějaký 1.9 TDI killer. Tady je plná čára proti si do auta, že bych to asi nedělal. Si ho vytlačím. Je to 1.9 TDI. Není to super hlavně, vole, ne? Aha, vole! No tak to není žádný závod. To serem, to je brázda, vole. A piču!